přátelé, vítejte u dalšího pokračování ze hry Farming Simulator 1987. díl. Vám tady praskám se vší parádou a dneska jdeme pro mlíko. Začínám časně ráno před 6 hodinou. Utekl den posledního natáčení. Největší pecka je, že mi přestalo pršet. Když jsem posledně přestal natáčet, ještě k večeru jsem začal sušit cenu. Noc byla v pohodě, krásný počasíčko, zpívali ptáci, hele, a kránu ve 4 hodiny zase začal déšť. Takže to je masakr, takže budeme natáčet zase za deště. Začínám teda brzy ráno, což je petelice. Koukneme se na stavy, stavy prasat, 150, takže budeme prodávat, z těch se můžu vyjezdit nějaký koně, aby to bylo úplně perfektní, ovce ty plodí jako blázen, no a mlíka začíná být dost, 20 litrů, 25, to znamená, že bychom si měli vzít dneska follow me mod, a když my tady máme vlastně tu vodu, já ji budu muset přečerpat, tak to si nevíme follow me mod, myslel jsem si, že bychom to, ale my to asi zvládneme s tím přívěsem, nebo ne, uvidíme. To bych chtěl, to je dnešní náplně, jinak podle názvu bych chtěl postavit dneska ty včelíny, jak již je z názvu patrno. Ale ještě koupím zase přesně nevím kde, a hlavně oni jsou drahý. Já si přemýšlím, ještě mám možnosti vodního melouna. Chci trošku rozšířit naší produkci, aby jsme nebyli závislí jenom na houbách, než začneme to nějakým způsobem řešit a prodávat. No, takže bych dneska potřeboval vidět 180 tisíc na včelín, a co jsem chtěl dva, takže to asi budu muset asi trošku změnit priority. Takže já to nechám asi na jednom, anebo ty vodní melouny, to stojí 80, no 42 tisíc, skleníky všechno je plný. Podíváme se na houby, ještě se skočíme podívat nahoru, kolik kartonů se udělalo, takovýchhle věcí, protože já jsem taky teď se na to vůbec nedíval, jak jsem vyjížděl ty koně, tak mi ani nenapadlo se podívat ke kartonům, tam jich bude taky, a hlavně jestli je tam dostatek štěpky a podobně. Ale takže tady mlíko jsem naplnil. A u Bergmana si myslím, že by to taky neměl být problém, u šedých Bergmaňáků, takže bychom ve finále ani Tatru nepotřebovali. Ono se to nezdá, no, ono těch moc neutíká, jak říkám, já tu mám furt tu práce, krstu vlnu. Jsem rád, že jsem stihl posušit. Že jsem stihl usušit to seno minulou epizodu. Byť to nebylo na videu, ale to už je jedno. Takže já ještě dneska pozbírám balíky, potažmo v Tajlepsu, nebo to už je taky víceméně jedno. Vytoč to, ale na ty závody. Má hrozně pomalý vracení těch kol. Tak, udělal jsem jich docela dost. Úroda trávy byla docela veliká. No, 12 tisíc tam zbylo, ještě by se za náma to ta Tatra vyšla, ale já jsem viděl tady, že bylo za 2200 a cena klesá, centrální sípka, nemáme centrální sípku. To je ranč, a co tam bliká na ranči? Co oni chtějí, ranč tamhle dole. Tam jde něco extra nahoru. A, brambory, umytý, to taky jsem chtěl, ještě tady je věcí, co ještě jsem chtěl dělat. Aha. Tak, ale já hledám vlastně centrální sípku, pardon. Centrální sípka bude tady, ne? Přístavní. Restaurace, tak ne, to je bioplik, tak tady. No, nahoru pod tom poli. OK, takže uvidíme, kolik mi to dá tohle, ale já si myslím, že u těch 80 tisíc nebo něco na ten způsob z toho mít budem. Jo, skočím pro ty prasata, dokud jsem tady, doufám, že jsem zatáhl ručku, jinak bude zle. Jinak bude zle. A tady bude potom následující dekorace dvě. Moc se mi povedem vepřín ještě jedna, nevím, jestli jsem to zmiňoval, zmíním to znova. Tam se nám to fakt velo povedlo. Počkej, tady přesuneme tak těch 20 zase, protože jako ty prasata prostě to je, ty běží ty prasata. Mrvá tady odsaď jsem teď bral, dával jsem si pozor a zajížděl jsem jenom sem, aby se mi stíhalo doplňovat tam vepředu. Abych si to eventuálně na videu ulehčil a tak dále. Takže pak prodám ještě tam ty. Myslím, že na ten jeden včelín bude asi z toho, to je odpich, jeď, máme čerstvé mléko, čerstvé mléko. Je pěkný ten man, odváží se mi to s ním pohodlněji, než s tou Tatrou. Navíc Tatru můžeme využívat. Hupu se nám urodilo dvě palety. Moc tam toho nežere, co se týče mrvy, a vodu hodně žerou houby. A to dává smysl. Sice teď prší, takže to moc smysl nedává, ale ej. Tady už to známe. Kolem centrální sípky. Jednoduchý jak blázen, vlnu jsem taky připravil, jinak ten sklad docela funguje, už jsem si tam naučil i najíždět, ono to chce jako víc do toho skladu hlouběji, pak to jde. Já jsem furt najížděl na to vyznačený, na to štrafování a tam to, moje to posunutý víc od toho skladu.
Tam k Masa. O, on jede vlak. O. Hezká momentka. Už tu dlouho nebylo. Stůj, ne! To je tebe. Jo, typický polský řidič, já ho vidím. Jakou dobu, a počkej, jo, zase k závoře, já ho vidím, jakou dobu ještě přes závory do něj vrazím, lol. Dobře, já. Ale po ránu jsem ještě ospalit, jo, prý, hele, vlak. 30 vteřin, mlask. Přednost prava, nejsem na hlavní, v pohodě. Zvládáme. Bioplinka, absolutně nevyužijem. Mohl bych zkusit tady, jak traktorista psal pro tu močůvku. Bych taky mohl, člověče, protože já ji mám, to je hrozný, ale tak jako, když prodám močůvku, musíš taky mít v čem převážet. A tady to rozhodně neslouží na převoz močůvky, takže s tímhle ji určitě neprodám. Nevadí, nevadí. Jo, valí dobře, jako. Rychlostí 83 km v hodině chceš prostě prodávat mlíko. Centrální sípka, tady jsem posledně měl skoro kolizi, tady jezdí v odsadě šílenci a ještě větší šílenci s cisternou jezdí tady ze zhora. Narvanou. Tak kolik, můžete si tipnout, poněvadž se blížíme, hoďte svůj tip ošemetný, já tipuju, že 86 tisíc úplně jak víno. Vůbec jsem to nespočítal, opravdu jsem plácnul, ale tak mám zkušenosti, že to mlíko mě kolikrát fakt překvapilo dramaticky. Počkej, já s tímhle nemůžu nic souvat. Tak, teď nevím, kolik jsem měl, ale ono nám to ukáže v zeleným, samozřejmě. Jako vytáčí se dost pomalu, ještě že ty peníze nahoře tak rychle. No jak říkám, potřebuji 180 tisíc na včelíny, což je vela. A tak myslím si, že bychom to měli nějakým způsobem zvládnout. 83 tisíc stále. Kolik? 17, takže 18 bez jednoho, což to je v pohodě. Tak a teď zložíme druhý. A to by mělo být teda podle mých propočtů za 60. Se 68, to asi nebude, čověče. To jsem přestřelil 86, nevadí, každopádně přesto se dostaneme, hodně přesto. Když ještě prodám tu vlnu, možná na ten včelím bude. Ještě vlastně můžu prodat jedny prasata ze zdola. Mám co prodávat, když mám co prodávat, je to fajn. Já jsem utratil hodně za ty dekorace, 100 000 je fakt vela. 100 000 je fakt vela. Ale udělali jsme to pěkně, udělali jsme tam zase trošku, dá se tam žít. Navíc se mi hodně líbí ty lampy, to jsem vám chtěl taky ještě ukázat. Než jsem to tady oblejzal s tím mlékem. Já to tu asi nechám zaparkovaný, já si myslím, že tady ani vlastně nemusím stát, nevím, proč tam to stojím. 124 tisíc, jo, tady mám ještě to seno, jak jsem dělal slow modu. Takže tohle to já si normálně úplně v klídku zaparkuju. Ať tady máme trošku zase pořádek. Naberu to. Vyložím to do seníku slámu, taky potřebuji zase nakoupit. A prasečí krmivo, no, ono to s tím včelínem nebude tak... Ale postavím ho. Protože jsme si to slíbili, ať si zase trošku pohneme. Minulý díl jsme, no tady ten kmásající habu se fakt v finále prodat. Ten od toho dílu, co jsem si ho koupil, furt se sebou kmáše ten přívěz, ale furt, jak doplňuju poctivě, jo, jak říkám, ještě jsem z těch kosy, no mají večer 7, ten den, jak jsem přestal natáčet, přestalo. Říkám, paráda, už nám nebude pršet na video, hele, a dneska, jenom jsem to přes nás trošku popohnal, ej. Ravenport je zajímavý, tady buď neprší roky, anebo tady začne asi pršet furt, no ten přívěz, jak se kmásá přívěz. Fakt přívěz, to je přívěz jako blázen, obracečka. Řádkovačka, pardon. Nekmásej se a zatáhni se do stodoly. OK. V pořádku, naprosto. Jo, jípkneme na ty houby. No ten strom tady já si to nemůžu nachválit, ten jsem prostě sednul úplně, jak kdyby tady vyrost, jak kdyby už tu leta s náma byl. Jo, ty lampy, podívejte se, jak to krásně osvětlují, to se mi jako líbí, tady tu cestu. To je jako dobré, to je dobré, lampy se mi povedly, podívejte se těch hub. Musím to začít trošku skladovat, no. Já právě přemýšlím, no, ještě o té logistice, jestli to budeme fakt převážet všechny ty, ještě med se nám bude dělat taky na paletách, to nebude jakože automaticky. To bude těžké, ještě to bude těžké, na ozaj 720, kolik mi to dalo, 140 tisíc, wow. 140 tisíc, jdem se tam vše podívat, protože tam se mi to tak líbí, plus ta závora, hej, stávej, skákej teda. Úplně, měl jsem z toho strach, ale je to tady úplně bomba. Úplně bomba, ani to moc nestálo. Nemám tu teda mrvu, doplnil jsem zatím vodu a nemám tu kartony. Ale je to úplně nádhera tady. Ještě ty stromy, bomba. Ještě ten vjezd, tady furt přemýšlím, že bych udělal tu cestu trošku jako lepší, takový hlavní tah. Přece ta obíška té farmy je to využívaná cesta. Tady to mi přijde takový široký a furt nezledný, ale nevím, hele, počkej, oni rostly. Nebo tak respektive, jo, už rostou zase. To políčky, podíváme se, jak jsme na tom
s výrobou za těch pár dní. Protože já to moc teď nehlídám. Sám mě to zajímá. Ty bude pojít se, no. Karton Factory chybí nám. Já to takhle nepřištu, ten Karton Factory je fakt blbě udělaný. Chci se podívat tady. Štěpky, ty štěpky to žere hrozně, ty. A tohle jsou litry. OK. A ta kartonu bychom tu měli mít vela. Co víš? No, ono to vyrábí jako blázen, ono je to jako nastavený asi na... No tak oni budou potřeba, jak říkám, ono je to nastavený asi na velkou produkci. Takže ono to asi jaký nemusí dělat furt, tak každopádně štěpky máme, štěpky budou, mohl bych to ještě zavíst Tatrou, to je jasný, mám štěpek fakt dost. Ale nechci, je lepší, známe to při výrobě, zatím ještě nepotřebuju tak vyrábět ve velkým, zatím jenom všechno na zkoušku, to mi stačí. Takže sem bychom si mohli dovíst taky karton. A já budu muset taky koupit, protože já jsem prodal, vlastně to jsem neřekl minule, myslím, že jsem prodal tu ještěrku, protože mi fakt nevyhovuje, já to s tím neumím. Je tam sice taková hezká, ale já bych to chtěl nakládat něčím lepším, takovým jako menším zároveň. Něco jako mám třeba na dedikáči ten, tam ten bazmek. Dobrý, tak tady teda rozbíráme seno, ale to teď neudělám. Vlna, jo, dojdem pro teda tu vlnu. Tak to máme kompletní, tady ještě bychom mohli zaparkovat tohle sto, dozbírat to. Všechno to bude mokrý, nebude se to teď počítat, nebude dobrý seno, není to tak rýl, seno. Vylož to. To nevyložil celý, no to je jedno. Zaparkujem to. To furt prší, co se stalo, ty brdě. O co jde? 180 tisíc na včelstvo, no to stačí trošku popohnat čas. Jak ten sklad na tu vlnu taky zjukneme, ten taky vypadá naozaj dobře. Počkej. Tam je jaksi o ten druhý, jo, tam parkoval, který hňup, který asi jsem musel být já. OK. Jo, tohle funguje taky, a co se týče teda jakoby zvířat, tak jsem jo, ty prasata ještě teda můžu vlastně prodat, to je další, to je velká věc, to uděláme taky hned, tady furt ještě máme popadaný to seno, ale hej, počkej, kde seš, nabídku zvířat, ty seš to, jo, tady toto je, jo, navíc se mnou, počkej, další novinka, palety, a to křovíš jsem takhle, nebo ten plot jsem takhle za rozesky, dal jsem tady břízu, ty brdě, já si myslím, že úplně o ničem jiným, úplně prasečák, ha, úplně o ničem jiným, bomba, manitů, tak to úplně, je to náročný, no, změnil jsem úplně parametry mapy, no. Ale pecka. Hop, prodáme prasata. Taky, nevím, těch 20 nebo takhle, ale to jako by asi jedno, ale tak nějaká korunka zase 18 tisíc, 160 tisíc. Ještě 20 a máme včelín, to by nám měli zaopatřit ty... ta vlna. Což udělám. A pak jo, chtěl jsem se ještě podívat na ten, protože to je dobrý jo, je fakt, že ono to takhle, jako šlo by to postavit líp, ale já už mám, že jo, ten, už to tu mám prostě daný a nebudu nic kvůli tomu bourat a představovat, taky ne, tamhle dozadu teoreticky jsem to taky mohl dát, ale ono je docela dobrý kombo, tady už to nevyzkouším a dát si to třeba, jo, kdybych to teď mohl postavit, tak to postavit třeba takhle, aby to čumělo, že fakt pak ty palety se jenom prostě šoupnou a oni se automaticky hodí do toho, což je bomba. O, že stačí najet semle a on už to samo veme. Já furt najížděl semle někam jako na ty kraje a ono to má ten vstup tady, jakoby ten automat někde. Jak se mi líbí ta tabulka, že tady vlastně je co automaticky je, nebo co je tady momentálně přistavěno za vůz. Takže já jsem to chtěl naložit, ale psalo mi to, že nemůžu tím autoloadem, takže potřebuju něco jiného si na to pořídit či koupit, ale v pohodě. Jo, můžu si tady takhle vybrat. Mám jich tu 29 palet, 110 palet, 1000 litrů, wow, kvašení, druh plodiny, dobrý no, to je dobrý, jak se to zaznamenává, mělo by tam být 29 palet, nějak by to nesedělo ty počty, nebudu řešit, jestli mi tady asi někdo obírá na mé farmě, a vlna prodat, počkej, kde si vlna? Premiumbeat.com
Tak, 197 tisíc, trošku jsem popohnul čas, abych viděl ještě něco přes skleníky a přes vinice. Dostal jsem se teda na 197 dvě hodinky, máme taky líp vidět, deště se jen tak nezbavíme, ale už bude za chvíli sluníčko, jak je vidět, takže bombička. Já tam přejedu s Bobketem trošku, protože ho budu potřebovat. Vrhneme se teda na ten včelí, mě to fakt zajímá, on je hezký, já už ho viděl, je fakt nádherný, do těch hub se nám urodilo. Musíme to začít trošku odvážet, musíme začít řešit tu logistickou část, a budu se ještě něco vydělat do té doby. Každopádně postavíme ten včelín. Mě zajímá teda ta produkce toho medu by mohla být fakt dobrá, když je to tak drahý, tak by to mohlo i vynášet. Ono v podstatě jediné místo, kde ho můžu postavit, je vedle seníku, protože je to docela i obrovská stavba, ne nadarmo, asi stojí 180 tisíc. Tak ho placenu vedle skleníku. No, a jsem zvědavý, jak to dopadne, já doufám, že se mi to povede, protože po 180 tisíc bych nerad bych to opakoval. Hlavně bych si nechtěl narušit to pole tady. No uvidíme, uvidíme, já se na to vrhnu, nebudem to protahovat, zajímá mě to hodně. Jak to dopadne se včelínem pod sem, kde si tady 180 tisíc, to je hrozný. Jo, ono je to fakt velký, ono možností by bylo, tady to ještě není moje stejně, to tam jde postavit, ono to jde postavit třeba i tady, by to šlo, koukám, to ono jde zastavit tím. Je výhodný, že to má dobrý ten place sobě zabudovaný, jakoby, že to jde postavit přes stavby a že to jde křížit, jo. Což dává velkou výhodu, kde to postavit, nicméně. Já jsem vybral tady to místo, už je na to i plácek a myslím si, že to jako chtěl jsem dva, ale to jsem ještě nevěděl, že to je takhle rozměrný a že jako stačí jeden, budeme jeden, ale teď jsem přemýšlel jak, jo, protože výstupní věci a takový jsou všechny tady na té straně, teď jakoby směrem k té karton factory, jo. Znamená ten plot, když to takhle nechám otočený, nebo třeba když to dám tak, ještě takhle bych byl schopný to akceptovat, ale ono mi to naruší ten, já potřebuji, aby to bylo maximálně někde tady. Zároveň, abych tam mohl manipulovat, jo, čili ono by to teoreticky, abych takhle zarovnal s tím plotem, by to teoreticky šlo, jo, ale bojím se, že mi to zasáhne do toho plotu. To je první verze, a druhá verze, ta je úplně nejvíc, že bych to takhle natočil. Ještě taky špatný, tak já bych to buď natočil, jo, rozumíme si, aby se mi tam dobře najíždilo. Čili tady dám takhle tu budku, to by se mi třeba líbilo takhle, že to víš, bych to musel dát až někam až ty, bude takhle. A to mi zasáhne do pole asi zcela bezpečně, co? No, nemuselo by. A když bych to ještě otočil, jakoby asi na rovinu, to bude lepší. Tam je ten plot, ale ten by mi tam taky vadit nemusel. Takhle bych byl spokojený, když by mi to nezasáhlo do pole. No to je sice shaderem, ale jak říkám, ono na výběr není o moc. A ještě bych to klidně i snížil, zvýšil, takhle bych to asi nechal. Ale já si myslím, možná bych to dal, tam je ten strom, ale ten nám tam vůbec nevadí. Tady bude ten plot, ten mi tam taky nevadí. No takhle by se mi to líbilo. Ale to jsem trefil úplně, ta pole to nenarušilo, ale sedlo to úplně krásně, to je ono. Ukaž ten strom, kde je tam zapasovaný, nekříží se tam s ničím tak nějak divně. A to přeskakuje, nevidím. Jo, to nechám, já to jdu zkontrolovat. Počkej. Samozřejmě přebarvíme to, no bylo mi 193 tisíc, no 13 tisíc za úpravu terénu. Třeba aby rychleji zrostly topoly v tuto chvíli, protože to je absolutní nedostatek. Ukaž včeličky. Aby nás tam nepobodali. To je hrozná rychlost toho Bobketa, 18. No musím sem pořídit něco kvalitnějšího, to si budem. Tak, ukáž. Jo, já jsem přesně chtěl, aby to bylo rovně, aby tam nebyl kopec, což se mi si myslím podařilo. Že to je tady svým způsobem v rovině. No, minimální kopec. Když to krásně přebarvíme, tady to vadit ničemu nebude, ba naopak, tady může být nějaký přístřešek ještě. Úplně v pohodě ten plot. Tady se nic objíždět nebude, jinak tady je teda kancelář. Která nám říká stavy a takový ty věci. Tady se dává voda, tady máme jezírko, to je jezírko, asi jo. Farm honey, slyšte, jsou doma. No a tady hlavně, že by to nezasáhlo toho pole, samozřejmě úprava terénu, všechno to jsem potřeboval, to byl nejdůležitější aspekt a podmínka, která byla splněna. Takže včeličky budou, takže sem zavezeme karton, já to přebarvím, protože tady to není dobrá barva, přebarvím to. No, navezem sem karton, no uvidíme, já jsem teda jako fakt zvědavý, co to
co to způsobí. Začneme tím kartonem. Ten máme kousek a udělalo se nám ho fakt vela. Já tam zkusím dát jenom po jednom, dovezu tam vodu a přebarvím to samozřejmě potom eventuálně v offu anebo na timelapse, když to tak nějak znáte. A ještě bych chtěl doplnit tu druhou mašrumku. No tím pádem se nám utvoří více zboží a bude nás to nutit příští díl nebo v nejbližší době už začít řešit, co s ním. Buď ho budeme někde skladovat v nějakém logistickém centru nebo v něčem jakoby větším. Ještě uvidíme. Tady to bude zase dobrý, že to bude blízko té karton factory, takže tam budu moct ty kartony prát jako fakt velkým. No. Doufám, že to nechce po mně květiny, pro boha, bych musel ještě začít pěstovat. To je takhle těžký, jo. Aha. Aha. Empty cartoon. To mám. Co je za bomby? Tam by se měl dělat med. Počkej. Zavezem tam vodu. Tak já to nemám vyzkoušený, já to vždycky dělám na první dobrou, tak při nejhorším bychom to museli prodat. A postavil bych si vodní melouny. Mám i alternativní způsoby a plány. Důležitě teda teď to zavíz vodou. Což to si myslím, že zkuze uděláme. No jsem zvědavý teda, jestli to bude fakt čit či ne. A mělo by to stálo 190 tisíc, proboha, ještě jsem si s tím tak vyhrál. No, když to fungovat nebude, tak se nic neděje, já to hodím pryč a pojedeme dál. Módu na vyzkoušení tam máme vela. Aspoň budeme vidět, že včely zatím ne. No mě tam matou ty ryby, bez teda ryby. Ryby taky, ale matou mě ty flower, ty kytky. Bez tak to bude chtít po mě kytky. Já jsem tam totiž tuším nějakou továrnu na kytky viděl. Ke stažení, jestli se nepletu. Takže jako zase pozor, ale zase tam to nepíše. A když se podívám do toho meníčka nebo do toho, do té prodeje. Když se koukneme na med, tak to vlastně píše jenom, že to chce vodu a ten karton. Jo, honey už je jakoby produkt. Karton máme, kvůli tomu jsem to právě dělal, aby jsme to měli takhle logicky hezky postupně. No uvidíme, vyzkoušíme, dáme vodu. Prrr, pajse. Tak ono, vody máme dost, mohli jsme hned jest, tak já nebudu nakládat plný, jenom opravdu na vyzkoušení. A ono to sní hodně tady ty módy, ale 10 000 bude úplně bohatě stačit na zkoušku. Takže to nevzalo ten karton, to je divné. Tak, jsem na místě činu. Pozor, jedu. Tady přesně o ten plácek mi šlo, kvůli tomu, abych se tady mohl otáčet právě s takovým jednou věcma. A kdybych to postavil na druhou stranu, jak už jsem se vyjádřil, tak... Čekaj, tady to mě jako, to je divné. No, nabereme vodu, nebo respektive načepujeme vodu. Tak, vodu to přijímá. Vodu to přijímá. Tak počkej, jak já tam zkusím, jestli to nejde třeba fakt jenom přesto, že to tam člověk musí přivést třeba autolodem, ale to je blbost, že tenkrát jsem to nes v podstatě by se ho říct v rukou a ono mi to automaticky vzalo. Nic, ještě tohle zkusím. A to je divné. No říkám, zkusím to ještě odvíst takhle. Třeba se to chytne. Ono to kolikrát je vyznačený, ale má to ten brací, jak to říct, ten spam point to má třeba kolikrát fakt jinde. Už jsem se setkal, vystřelal ta ovčíta, ten sklad na tu vlnu. Čověče. No, zkusím, vyzkouším na houbách, tam zjistíme hned, na čem jsme.
Tam by si to ten karton měl vzít úplně v pohodě, bez nějakých větších problémků. Tak pojď. Tak pojď. Pozor, prudká, prudký se šup. Jo, a už je to tam. To je divný. To je divný, to je divný, a přitom je to stejně pojmenovaný, ne? Říkám to dobře? Empty palet karton. No. Pojď se, jak jsem to krásný, úplně jak to Tatra vytočí, jak kdybych to... A přitom to nevyměřuju, jo, ale jenom ten odhad. Jenom bych chtěl konstatovat ten odhad. Dokonalost, dokonalost. To sice je hezký, no ale ten včelín, ajajajajaj, to bude problémeček, to bude problém. To musím vyřešit, protože jinak je mi včelín úplně k ničemu, když nebude produkovat včely. No včely on produkuje, ale pokud mi včely, takže by to chtělo ty květiny, ale to je divný, tam není počítadlo, ale tady je normálně, jo, zelená. A tady vůbec není ani ta nula, jo, že fakt jenom potřebujeme vyloženě. Ale jak říkám, ten spawn point, musím to, počkej, no to ještě vyzkoušet, počkej. Protože když dáme info, tak nám chybí karton. Jestli karton CZXML. A když se podíváme na Global Company jako takový, tak tady máme který. Jo, tady dokonce, jo tady. CZXML, no stejný. To je divný, počkej, tak já vím ještě popše. Ty, to mě štve, že by tam nešel ten kamerzor, bez toho by nám to bylo k prdu, že jo? No ale tak to nemůžu vidět, tak říkám, zase o zkušenost člověk chytřejší, takže v pohodě. Ukaž se, ukaž se. Ukaž se. Tady to samozřejmě zarovnat a tak dále, ale to hej. No říkám, no musím teda zkoušet to dát, že bych to odevřel, ale to je blbost, no tam to už načetlo automaticky. Tak počkej. A není to úplně v takový rovině, jak jsem si myslel. No tak nevím prostě, no zkouším to všema směrama, tak to odinstaluju, tak nebudu tady mít nic, co nefunguje, nevadí, tak jsem měl, tak zkusíme příště vodní melouny, jsem prsknul nebo něco takovýho, nevím. Zkoušel jsem to vše možně. Je možný, ještě bych měl, ale to nevyzkouším, takže na to prdím, že ty kitky, no, že to, ale jako empty palet karton spíšou stejně i na těch houbách jako tady, no, tak těžko říct, voda tam šla normálně. Já jsem to tady zkoušel vše možně, jestli to není kde, ale není to nikde, každopádně teda včely byly aspoň vidět, ale nefungují jak mají, takže to příště musíme zkusit trošku jinak. Dobrý, mějte se, díky za váš čas a budu se těšit u 88. pokračování. Čau, čau.